Jak správně vidíte, mám ráda barvičky. Blíž k tobě, Bože můj, jen tobě blíž. La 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 la. Dneska jsem byla u doktora zase s tím bokem. Takže že prý tam mám šedý zákal, to pěkně děkuju teda. Šedý zákal, jděte si s tím šedým zákalem někam, jo? Ahoj, obste. Čili šedý zákal, Olga, zdravstvuje. Olga, my u nás Olga i Volga, Jiřinka Herciková, jo. Takže prej mám jít v srpnu. Mám jít v srpnu na kontrolu, ale já jsem tam byla už dneska, protože se to nijak neléčí, nijak se to nezlepšuje, nic, jako jo. Tak mi dali snad nějaký jiný prášky, jestli to pomůže, nevím. Ahoj, ahoj všichni, Zuzanko a tak dále. Zítra si musím, já nevím, to jsou nějaké kapičky asi, nebo co to je prostě do voka, tak si to musím, ahoj Filipe, musím si to vyzvednout, kapat do voka 3x denně. Dali prášky podle rady, mraveneček stůně dál, no. A tak prý na operaci se šedým zákalem, někdy, v Náchodě. Já to tak nesnáším, jako tyhle ty akce, jo. Mám tu Toníčka a Miloška, no jestli tam jste, kluci, Hele, je možný, že totiž Toníček. Povaleč s kaváren, Toníček je totiž náš povaleč, ten by měl totiž nejenom jít do polí a továren, ale taky povaleči z kaváren do kasáren a to by byla prdel. to by byla sranda, kdyby oni ty hajzlici, nemyslím Toníček, to je náš kamarád, toho neřeším, ale myslím ty opravdový povaleče, ty hajzlíky, ty sluníčkáře, myslím, jo? Ty, co mají vyvěšený vlajky, ukrajinský někde v prdeli, kdyby šli do těch kasáren, narukovali a pěkně tam byli kanonenfutr. Kanonenfutr, víte, co to je? No, kanonenfutr, to je žrádlo pro kanóny. A jak by Švejk řekl, nestřílejte, jsou tady lidi. Už by jim měli hajzlíci. Bude to průser, hele, prý. Strašný to bude pro hypotéky, pro půjčky, že se bude zvedat prostě nějak to procento půjčkovného, nebo co já nevím, jako o elektřině, plynu, jak říkám, no, je Lidia, Heřmánek pomůže na oči, no jo, ale šedý zákal. Já mám šedý zákal, to je na houby, to jako na to asi nepomůže. Už ani svěcená voda. Já jsem sice taková polověřící. Nazdar, kocourku. A mi říká kočko, tak já ti budu říkat kocourku. Ano, Ivo, Doušová, všechny zdravíme. Jo. Zítra dokonce i syn někam se bude snažit pracovat, on se snaží opravdu, jako jo, fakt nekecám. Takže podívejte se, je červená, oranžová, zelená je tráva, fotbal to je hra a ten míč kulatý, Pekarová chce prodávat, Budvar taky, co ta toho nechce. Prosím vás, čí je vlastně Budvar? Je to teda státní podnik furt ještě? Nebo co? Já nevím. Hele, zvednou vše, cílem je vycucat, já myslím vyčůrat,
vycucat lidi z peněz a zabavovat majetky. Jep. Průser jako kráva, hele. Lidi, ale jako, my jsme jim to říkali. Já tím jedním okem vidím tak jako úplně blbě. Můžu vám říct, nebo to je těma brejlema? Aha, to je těma brejlema. On si člověk taky občas musí vyčistit brejle, do prčič, já si musím vyčistit brejle. Já jsem říkala, já tak špatně vidím a oni to jsou ty brejle. No, tak ono to vtipný není, no, ale tak jako proč bychom se nezasmáli, že jo? Proč bychom se netěšili, proč bychom zapltlaný brejle? No ale moc lepší to není teda jako. Z berlí, s brejlema nebo bez? Teda já mám dneska den. Ježiš, já mám dneska den. To není normální. Jako fakt. Co? Fakt. Včera jsem byla v Jánských Lázních výjimečně po dlouhý době. A padla jsem. Ono už je to lepší trošku, ale ne. To je jedno oko. Janíčko, pro pan co? Pan Křetinský nabídl České republice za cenu, co jí prodává na burzu do Bruselu, ale vláda to odmítla. Křetinský, kdo to je? To je vedoucí, je to státní, 25 miliard, pěkně to sedí, pokuta za prohraný soud 15 miliard a zbytek UA. Já se zblázním. Nepište sami takovýhle, že jo, Jimmy, no, ano, barvičky mi sluší. Kriminálnická vláda začalo zatýkání. Petře, doufám, že to bude pokračovat dál s tím zatýkáním, protože už opravdu, co? No máme toho jako plný kecky, co? Je tady Milošek taky, jo. S tými okulami to mám podobné, já hovorím, že se mi práší z očí. Jo. Sianin, musíte si to dát víc, jo? Ten váš přístroj si prosím vás musíte dát tu hlasitost volume doprava, jo? Volume doprava. Já tady mám všechno v all rightu. Jo, ježišmanko, to no nic, helejte. Koho zatkli? Jo, prej někoho zatkli, nějakého člověka, nějakého kriminálníka. Já teda nevím, jestli je někde v kriminále, nebo jestli jenom ho tak jako, jenom, jo, napište to tady, kdo co víte víc. Mě to celkem jako, samozřejmě, že je dobře slyšet. Křetinský je velký majitel, který má výrobny na energie. Volume až na 100%, tak to já za to nemůžu. Já tady nemůžu vyřvávat jako nějaká, jo, jak to prostě, to jako odsaď pocaď. To zase si ze mě tady nedělejte prdel, jo, to už ne. Close your eyes and I'll kiss you tomorrow.
Nic, já už ani nemám slov. Já nemám, díky, díky. Představte si, napsat jeden hit, jenom jeden hit, co napsala ABBA, nebo jenom jeden hit, co napsali Beatles, a mít za to ty peníze, tak už nemusíte celý život sáhnout na práci. Jenom jeden hit. Yep. Takže asi tak. Nemluvím o Beatles, ABBA, ty taky já nevím. Oni se rozpadli přesně jako Beatles. Já nevím, jestli spolu hráli dva roky, ani ne, já nevím, když ta ABBA skoro neměla žádný koncerty, oni byli jednou na tůře v Austrálii, tím to zhaslo a od té doby nic. Mně to přijde trošku blbý, jako, ne, udělat kapelu, celosvětově zbláznit lidi, pobláznili lidi a pak se na to vyprdli, ta ABBA. A Beatles nebyl to stejný, ta Yoko, ono to taky vykurvila všecko. Vždycky za vším hledají ženskou, že jo? Jo, děkuji, Lidia. Liduška, hele, já nevím, Liduška, ty jsi Lidie, nebo jak to máme brát? Sebrali z radnice, je asi zatím vyslýchán, protože ho musí postit přesně, nebo soud může uvalit vazbu právě. Janíčko, tu na Slovensku bysme tě potřebovali. Děkujem, kdybychom měli prezidenta, který by za něco stál, rozpustil by parlament, vyhlásil předčasné volby, pokud nám bude vládnout tato sebranka, jako národ končíme. A to si pište. To si pište. A já tady bojuju, šel s hlavou odkrytou a šel bych bosý za trochu lásky, šel bych světa kraj, takhle. Já ho napíšu, ale kdo k tomu dodá hudbu? Aha, to je hezký. Velká finanční korupce se stála rozkladem. Helejte, už. Fakt, ale já nevím. Co? Can't fall in love, my love is so bad.
Daj. Ach, jo. Wow. Daj, ještě si dáme něco, ještě si dáme něco. Nemám na pití, jdu. To je dneska blázinec. Hele. Help, I need somebody help. Not just anybody help. You know I need someone help. When I was younger, so much younger than today, I never needed anybody's help in many ways. And then those days are gone, I'm not so self-assured. Now I find I've changed my mind and opened up the door. Help me if you can, I'm feeling down. And I do appreciate you being around. Help me get my feet back on the ground. Won't you please, please help me? And now my life's changing in so many ways. My independence seems to vanish in the haze. But every now and then I feel so insecure. I know that I need it like I've never been before. Help me if you can, I'm feeling down. And I do appreciate you being around. Help me get my feet back on the ground. So much younger than today, I never needed anybody's help in any way. But now these days are gone, I'm not so self-assured. Now I find I've changed my mind, I've opened up the door. Help me if you can, I'm feeling down. And I do appreciate you being right.
teda na dně, znáte to? Aha, pozor, co to tady bylo? Hele, ale to je zajímavý, není na dně, není nad dně, na dně, jo, jako na dně, chápete, do you understand me? Yes, do you understand me? Na dně, na dně, jako na dně, nad dně. Já to vysvětluju pro ty úplný blbečky, co tady jsou. Jakože jich ale tady je velice málo. Takže počkejte, tato se mě taky líbí, tato je hezká. Tady doufám, že se to spustí, nebo co to bude dělat, já nevím. Tak dělej něco, tady fakt už nic nefunguje. Aha, pozor. Ticho tam. Oh, darling, please believe me. Hudební, dramaturgický, ten to máme za sebou, jo, protože to jako na ní nemůžu vyřvávat, protože syn jde ráno do práce normálně, syn jde do háku, jde zase sekat trávu. Můj syn totiž má takovej to, žob. Já tady mám sice teplo, ale zase tady nechci dělat rozruch se svýma vnadama.
Rozumíte, jo, člověk prostě musí trošičku jako taky myslet na ty chlapy, co na to koukají, aby se zbytečně tady nevzrušovali a tak, jo, já tak, ježiši, díky, díky, bomba, že jo, bomba, Markéto, díky, Markéto Bromová, já, yesterday, jo, hey Jude, to si dáme příště, to si dáme zítra. Hey Jude a takovýhle, napište mi, nebo si to tam napíšeme. Já nemůžu, protože hulákat, protože zítra ráno si jim vstává a za chvilku by přišel na mě, jo. A řekl by ty, to budeš platit, já to platit nebudu, radši se dám na vojnu, na vojničku, na vojnu se nedávej, to co rodičům nedělej, udělám, na vojnu se předsedám, předsedám, jo, hele, to je strašně jako zajímavý. No, tak, takže ticho tam, buďte rádi, že jsme rádi, hele, já jsem ráda, že jako můžu aspoň to. No. Heleno, Filipek už pozdravil paní Blanku, no, pozor, to je slušná ženská Blanka, to je hodná paní. Ach, jo, to je vždycky vzrušo. Samozřejmě, že se nemůžu rozjet tak, jak bych chtěla, ale... No jasně, Blanko, Beatles, jedině Beatles, když jsem na nich vyrůstala. Beatles. Milošek, srdíčka posílá, srdíčka. Jirtka, superovi, děkuji. To jsem ráda za krásný vaše komentáře. Zpívat ve večerních klubech. Ha! Syn by měl zaplatit, jo. Uděláme do příště ty prsa. Prsa? Jak uděláme prsa? Jako OPčko? OPčko? Ne. Nejsem za prodanec. Feudálům jako The Beatles až tve mě, když někdo podporuje tyhle feudální. To je nějaký úplnej magorele. Tak Miloslav Musil je normálně, hele, to je jako kdybys řekl, že Wolfgang Amadeus Mozart byl feudál, Dvořák byl feudál, všechno, co je po světě známé, jo, ať je to Prodaná nevěsta, anebo Novosvětská symfonie, to jsou všechno ty, jak se jmenujou, zaprodanci, no, jasně, no, feudální, to je magor, to je úplně, to je pako, to je, a Rolling Stones jsou co? Rolling Stones a já nevím, Rod Stewart, to je pako, Ježíš Miloslave, ty jsi musel, no. Nedalo ti to, nemohl jsi nějak jako ten komentář odpustit, ty ptáku, úplně mimózní, to je úplně mimózní magor. Ježíš Maria, to snad není pravda. No to si potom poslechneš, to byly, nejlepší byla ta Oh Darling, protože tam byly jako Can't Buy Me Love a takovýhle. Mně se líbí, když někdo řekne o Beatlesákách, že jsou to feudálové. A co třeba ABBA, taky feudálové ze Švédska, no, tam mají ten, to je, tam totiž feudalismus je, tam mají královno, víš, ve Švédsku, ABBA, co ty na ABBU, taky jo, a GOT, to byla taky pěkná feudální támhleta, co? GOT, co? Ježíš, to je magor, bože můj, já se poseru z magoru, děkuji, zlatičko, dramaturgicky OK, až na ty prsa, jo? Markétka Bromová, bomba taky, to je úplně pako. Nahoru Beatles byli poctivá kapela, John Bill Perla, ano, a byli nuceni se rozpadnout. Byli nuceni právě asi tou pindou, ne, jako ono, nebo kým byli nuceni, já ani přesně nevím. Upravíme kozy, no jak jako chceš upravovat kozy? Prostě nejde, máš kozy a je to. Milošku, ty buď rád, že nemáš žádný kozy. Že jo, no, děkuju, Markétko. A to já tady nemůžu vyřvávat, protože synáček, rozumíte? To není jenom tak tady. To bych musela udělat nějaký pořádný koncertík, když on není doma. Abych se mohla pořádně rokově rozeřvát. Jo, nebo třeba to
něco od Queenu. We are the champions, my friend. Hele, musil, to je úplný pako, jako... To je úplný mamlás, ježišmarja. Hele, já ho asi budu muset to někam jako dát do hajzlu toho musila, nebo ještě napíši nějakou krávovinu a já ho... Joko, ono na ně byla nasazena. Asi jo. Asi KGB. A nebo Mossad. Blanko, nech tady ty, jak se to jmenujou, ty teorie, nech toho. Jani, asi to sem nepatří, ale to moje dítě teď jede z roboty, tady si čertí žení, tak snad dorazí v pořádku. Ale samozřejmě všechno to sem patří. Jakmile čeká někdo na dítě a nečeká na chlapa, který přichází z roboty a pro tebe ty z roboty, tak to chápu, že když přijíždí dítě, když má přijet dítě domů, tak si člověk, Zdeničko, dělá starosti. No, no jasně. Miluji Abu, no samozřejmě, kdo by Abu nemiloval, prosím vás. Děkuji, Jarko Kajerová, že mi to zpívá, no. Takže no. No, na některý ano, někdy najednou zjišťuji, a už jsem to nespívala 20 let, nebo jak dlouho to člověk ani neslyšel, když jsem to slyšela, Bůh ví kdy, jo. Takže taková klasika, Queen, Beatles, ABBA. Já mám ráda i Bonnie M., jo, by the rivers, anebo takový ra ra Rasputin, Russia's greatest love machine, wa wa pa pi pa ba pa bu pa, anebo ma Baker, Bílá skála, sleduje tě, kdo to je, neznám. Já jdu v sobotu za štěstím, co bych pro to štěstí neudělal, hele, Filipku, jdi za štěstím, taky je nějaká písnička. Jdi za štěstím, nebo co? Za štěstím se musí jít, to víš, hele, štěstí samo k tobě nepřijde. Občas jo, ale většinou někdo za tím štěstím jít musí. Takže my ti přejeme, Filipku, aby to tvoje štěstí stojí štěstí na rozcestí a ptá se, kam má jít, koho má potěšit, pam, hlavně, že je mamince dobře, přesně takhle. ABBA, fascinuje hudební invence, no Jarko, na tu dobu, no bomba, když začínali v roce 1974, samozřejmě kdo jiný, tady nikdo nebyl. Oni začali, myslím, nějaký festiák vyhráli. Všichni tleskali Zelenskýmu, jo. Hele, přesně tak, jak to řekla, Blanka tady, že budou všichni tleskat ve stoje. Mě to ani nenapadla. Jo, jdi za štěstím, Karel Gott. La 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 li, la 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 la, jdi za štěstím. Filipku, ať děláš, co děláš, jdi za štěstím. La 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 di di da, la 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 da di da, la li la šubidua, la li ubidua, jdi za štěstím. A přesně tak měli orgazmy, normálně orgazmy. To jsou úplný kriple, jako neskutečný hovada. Mě by zajímalo, který kriple jim to žerou, tohleto. Jo, jestli ještě se tam někde někdo najde, jakože asi jo, ale kolik jich je, který to opravdu, jako opravdu žerou, ne, jakože, jo, jako jasně, vědí, že jo, myslím ti voliči těch kreténů. Jo, protože ti kreténi, jasně, ty tam musí tleskat, protože ty dostávají peníze a notičky prostě někde tamhle od nějakých jiných kreténů. Je tady vůbec Toníček? Neviděla jsem Toníčka. Asi je zase v té své kavárně. No. A Iva má taky ráda Bonnie M. No, Hluboček v 5 ráno, totiž policie zatýká vždycky jenom takhle brzo po ránu. Oni mají přes den hovno co na práci, odpočívaj, jo, od 13 hodin po obědě si jdou lehnout do 6 do večera, pak ta parta se sto a pak jdou v 5 ráno zatýkat. To dělají vždycky takhle v noci, anebo po ránu. No,
kdy prostě všichni chrápou, ve 4., 4., 5. To dělalo gestapo taky tak, to dělá i česká policie. A to je dobře, že byl zatčen, ne? Tak, to je dobře, že byl zatčen, já taky doufám, že bude i nejenom zatčen, ale i odsouzen. To je právě to. On jede směr Plzeň. Toníček tam asi není. U chudáka, chudácina, Bílá skála, neznám. Písničky Landy, Zagorku, Míšu, Davida, Lucku. Seš tady, Toníček je tam. Já ani vím, že to je vše propojené, bude jich hodně. Ano. Jediná SPD netleskala. Já jsem nečekala, že by opouštěli sál, to přece od nich taky nemůžeme jako chtít, ale aspoň to, že netleskali, to si myslím, že docela je jako úspěch na ten průser, co se to tam dělá, děje. Já nevím, myslíš tuhle tu pod tou skálou, kde proud řeky syčí a kde ční červený kamení? Žije ten, co mi jen srdce ničí, toho já ráda mám zbláznění. Vím, že lásku jak trám lehce slíbí, já ho znám, srdce má děravý. A tak dál. A chytila jsem na pasece syfilis. La, opilis. Ta, zůstane se mnou. No, na Abu máš krásný vzpomínky. Kdo nemá, to byla doba. Ježišmarja. Taky německý šlágry, jo. Takže ne, aby jim nezdrhnul, měli na něj vše. Tak to je dobře. Měli na něj klepeta. A jo, takhle, na Bílé skále tě sledují, tak je můžeš pozdravit konkrétně Davida. Dobře, aha, Bílá skála, to je naštěstí ode mě asi hodně daleko. Takže zdravíme soudruhy z Bílé skály. Dobrý večer, vážení a milí přátelé a hosté z Bílé skály. Haló, slyšíme se, Bílá skála. Haló, tady ručník, Bílá skála. Dobře, fajn. Slyšíme se, jo? Jo, dobrý den, pane Davide, jste tam? Tak to jsem ráda, že vás konečně slyším. Co říkáte? Jo, vy nic neříkáte radši. Aby to náhodou nepoužil nikdo proti vám, že jo, já se vám nedivím, držte radši hubu, no, fajn. Hele, víte, ono na každou svini se vaří. Já teda vařím tady taky, nevím, co budu zítra vařit. Ještě nemám vůbec představu, co budu zítra vařit. Syn se sice ptal, už se ptal, můj syneček se ptal, co budu zítra vařit. Nevím. On půjde někam na oběd, takže na každýho se nějak někde něco vaří. No, jo. Co? Nemluvte tak rychle, já vám nerozumím. On mluví strašné hovado úplný. Budu dělat jako, že rozumím, že jo? Nemůžu dělat dětkovi jako, že... Co? Jo, sympoš, jo. Tak asi tak. Červená řeka, no, pod tou skálou. Jo, jsou to, heleď. Ale víte, co mě zajímá? Tam jsou ve stanu, jsou všichni podvodníci. A mě zajímá, to rameno mám krásný, holky, co? A víte, co se mně líbí? Že tam nemám takovej ten dobanec od toho očkování. Jo, tadyhle ho mám. Doprčit. Ale není to žádný zrůdný. On to je strašně, jak oni ty děti takhle těma dobancema. Co? To bylo v pravém rameni, tady to nemám. No hele, takhle, ale a tak dál, jo? Takže mě by zajímalo, co si teda o tom myslej ti jejich voliči, o těch svých volech tam, co si tam zvolili ty kretény, jo? Nevím, jako neumím si představit, že by někdo tleskala i konečná, nemohla tleskat Danuško Opltová, protože ta tam vůbec nesedí, jo, Danuško.
Danuško, konečná, Danuška je někde úplně mimo. Danuško, poslouchej mě teďka pozorně, Danuško, jo? Komunisti nesedějí vůbec teďka ve sněmovně, oni se tam nedostali, jo? Danuško, já nevím, kde žiješ, ale nesedějí tam v klidu, buď, Danuško, v klidu, jo? Komunisti tam nejsou, ale pracují na tom. Totiž komunisti budou mít teďka asi velký comeback. Jo? I'll be back. Znáte to, jo? Ten. Schwarzenegger. Jo, takže komouši budou mít I'll be back. Comeback. Ale teďka tam nejsou. OK, já nevím, víš, to je zajímavý tohleto. Děkuji, Haničko, že jsem úžasná, to se mi líbí. Jsem úžasná. Navíc konečná není v parlamentu České republiky, ta je v parlamentu EU. Ta tam bere 250 000 za měsíc. To nebereme my všichni, co tady sedíme dohromady, ani za celý rok. Co má ona za měsíc, jo? Takže asi tak. Průser jako kráva všecko. Že jo, já nevím. Jo, včera neděle bílám, pam, padam. Seděli tam všichni jak slepice vedle sebe, čuměli jak na Boha, hlavně Pekarová. No, strašný. Květuško, to jsou boží hovátka. Hovátko boží. No, otřes se, oslíčkové. Jsou to debili, dementi, kreténi. Blbci. Evičko, děkuji, že jsem prý třída. Já se stydím, když vy mě tak pochlebujete. A vy po mně chlebem, já po vás, já nevím. Tady orel, ano, papoušek přepíná. My to máme tady ručník. Tady mejdlo. David, no. I love David. David, má hvězdu? Má hvězdu? Ten pan David nosí i svoje prohlášení k tomu potlesku. No vidíte to, vydala prohlášení. Já taky vydám nějaké prohlášení. Doufám, že to někdo taky by čet. Moje prohlášení je to, polipte si všichni prdel, vy hovada boží tam. No ne, prosím vás, to není normální. Tam jsou prostě váleční štváči v jeden vedle druhýho. A oni si tleskají tomu největšímu Hitlerovi, který teďka tady vylez. Vždyť Zelenský je úplný pakový, vyjebaný, vydrogovanou hlavu má, úplně v prdeli jako. A jako ale zcela. A jestli budete chtít, abych to zopakovala, tak to mám to někde zopakuju. Tam, já nevím, soudruzi, kdo to odposlouchá, váte. Ale ne, víte, co já ty chudáky, jako můžu vám říct, že musíme zpívat tady ty písničky už právě kvůli tomu, aby ta naše tajná služba, ta biska a tohleto, aby měli trošičku zábavy, když oni si neposlechnou, jak je rok dlouhej nějakou pěknou písničku. Takže já jim tady nejdřív pěkně zaspívám, potom jim řekneme, co si o tom myslíme. No ne, musíme se o ně starat, o ty, co nás odposlouchávají. Haló, příjem, tady příjem. Hele, víte, co nechápu, jak někdo může takhle číst tu morzeovku. Víte, co říkám? Já to teďka řeknu, je to teda státní tajemství, tak doufám, že to rozluštíte. Milošku, tady ne. Tady ne, Milošku. Milošku. Tleskaj Feťákovi, no samozřejmě. Ručník o Milošku, já to ještě jednou to řeknu a neser mě, tady ne, na ten druhej telefon. Já vím, že on je vzrušený, ale tady ne. A stačí to říct jednou. Tu.
Do prdele, kolikrát ti to mám říkat? Jsem si zase zapomněla tady tohleto. Jako udělat ten, aby mě sem nikdo nevolal. Samozřejmě, že tě budu volit. Řekla bych, že přes UA takto tunelujou Českou republiku, jo? Jo, jo, Martino, určitě, určitě. Ano, ano, ano. Milošku, prosím tě, zavolej na ten druhý telefon. To není normální, kolikrát to mám říkat. Ježíš Maria. Jo, takže já mám širý zákal a to mě leze na nervy. Tak, no, a nic. Nevím, co vyvádí, opravdu Tondo nevím. Dostane potlamně nahned, hele, opravdu nahned. Jako, když to tam má, když jsem volal už 20krát, ne? Tak ví, kam má volat, ne? Já doufám teda. Ach, co si budem povídat, hele, máme za 10. No právě, Milošek to seká, Milošek je někde mimo, já nevím, co. To prčic už. To říkám, já kurva, teď už volal jsem, ať mě nesere. Teď to ví, ne? Co blbne? 604 Milošku, 133, 73. Si to kurva někde to zapíš. Už opravdu. Jako 17krát. Mildo. No to není vtipný vůbec. On se tomu tlemí. Ty se tam stekáš toho? Úplně ještě na baba seš? A jo, teď mě to tady rušíš, ne? Teď to tady, ty seš jak rušička, ty vole, fakt. Jak rušička, vole? Já tam jedu, no, do tebe. No já se omlouvám, jako já nevím, jaký máš telefony, do prdele. To já mám dělat s telefonama. Dva. Na jednom vysílám a tenhle můžeš volat, no. Hele, tak, hele, včera měl jsem záchvat. No to já se nedivím. Tam nebyla, ty jsi nevysílala včera. Musím říct teda, bylo mi hodně včera ousko. Pan Zelenský se projevoval na parlamentu České republiky a na senátu a tak a mluvil tam na senát a no mě bylo zle. Já se teda přiznávám, teda v té chvíli ti dávám všechno za pravdu, mě v té chvíli bylo opravdu blbě, bylo mi špatně. Jak chce za pravdu, co? Já jsem toho nakecala, já vím, že mám pravdu, ale v čem konkrétně myslíš jako? V případě, že jsem mu nevěřil ani nir. To bylo vyhrožování, on tam potom vlastně použil, že nás znova napadnou vojska těch Rusů. Států, jakoby těch ruských že nás napadnou zkrátka. A já jsem říkal, či čuráku, co tam vůbec tam jako, co tam jako tam plácáš za nesmysly. No, ne, bylo mi z něj blbě. Ty vole, no. Z toho člověka mi je zle. Hele, já jsem to naštěstí neviděla. Ne, já jsem tam i cítil. Já už jsem potom, vlastně já jsem si potom jako už tak nějak poučil o ty historii. Spousta lidí mi tady u tebe i mi to tam řeklo, že jsem to neznal. Tak se jim omlouvám, ano, měl jsem nějaký jakoby pochyby někdy třeba a musím dneska říct, že ne, jako fakt jako ne a nelíbilo se mi to, jako že tady posledný pán tady prostě nám tady vyhrožuje tím, že nás tady jako napadne Rusko, to je teďko jeho plán a Rusko nás napadne, no takže tak. Od Varšavy až po Prahu nás teďka napadne pan Putin. Hele, tady píše Zuzanka, že jedna paní řekla, dnes mi jedna řekla, že až UKáčka vyhrajou, tak nás tady všechny postřílejí. No. Ne, já bych to na to nemohla koukat, protože to jako nebudu jim zvyšovat. Jako... No, ale já jsem ještě taky chtěl teda popřát teda tomu Filipovi s tou maminkou, protože o tom něco vím. A
jsem strašně teda moc rád, že mamince je dobře, takže jestli někdo o tom něco, trošku něco slyšel. Ne, neslyšeli jako, nic. Mezi náma jsme se o tom bavili, tak jsem strašně jako rád, že ta maminka je v pořádku. Ne, nikdo nic neví. Ale bych taky chtěla takhle nějak takhle říct. No. Jasně. No, jako fakt jako toho Putina fakt pryč nikam. Nejenom Putina, ale i toho Zelenského. Zelenský je úplně tam. Já tomu právě začal věřit, že to je špatně, to je opravdu asi to spojení, jako oni jsou asi fašisti, že jo? Kdo jako teďka? Že jo? Ale kdo je fašista? No ten Zelenský je. No to si piš, to je strašná kurva proválečná. Ale potichu takhle jedu, víš, aby náhodou, víš, jako někde. No. Ne, jsou to strašní svině, ale já to jenom teďka tady něco ještě řeknu, prosím tě, jo? Takže Československo tenkrát osvobozovala sovětská armáda, ve které byli i Ukrajinci. Ukrajinci byli i v Treblince, kde teda bylo, já nevím, byli tam Němci, ale 100% těch mimo německých hlídačů, těch vězňů, to byli 100% Ukrajinci. Takže jo a v 68. přijela vojska nejenom ze Sovětského svazu tenkrát, ale DDR, Polsko, Maďarsko a já nevím odkud ještě, ale pozor, tam byli také Ukrajinci a otec bratří Kličko, který teďka tam dělá v Kyjevě toho, že jo, burgemeistera, tak by se vychcel. Tak normálně ten, to byl taky Ukrajinec. Takže pozor, Ukrajinci jsou všude a byli všude. A prej, že nemáš chlastat. Ještě prosím tě, ještě další věc, která vůbec neřešíme jakoby žádnýho Filipa, jo, protože jako no teď jako neřešíme. Hele, a tady se tě Jitka ptá, jestli jsi na to přišel teprve včera. No ale, tak jako zase, jako ono Jitko, jako jak k tomu přijít, jo? Když tady každý mu lže, jako jak se má tady člověk vyznat v tom, ve všem. A jako buďte rádi, že jsem tady, jako Milošek. A buďme rádi, že máme nějaký svůj názor, jako Jana, já, jako a všechno. Já si myslím, že my jsme spolu docela v pohodě, my si umíme jako říct ty věci na rovinu, no a o tom to je, no. No a jako, tak jako, to, samozřejmě to pruser je, jako, to jako, každopádně, tady to je dezinformace, to tam jede, tyjo, jako tam to jede, jako vůbec nikdo nevíme, jako kde je pravda. My to víme, kde ale. Kde je ta pravda? Milošku, my to víme. Já ti to teďka řeknu, jo. Už od roku 2014 se Ukrajinci tam zabíjají rusky mluvící obyvatelstvo. To je de facto, to je fakt. A faktem zůstává i to, že Putin už několik let říkal, hele, vyserte se na to, nechte to bejt. A tam se cvičej fašisti, kteří jsou potetovaní. Filipek mi dneska volal, viděl potetovaný. Oni tam chodí normálně potetovaný hakenkrojcema. To není prdel. Ano. Jo, a takže bohužel, kde jsem to byla, ani nevím, průser jako kráva, čili to jsou všecko fakta, že Putin bojuje opět proti fašismu. Ale já jsem já jsem třeba s tebou nesouhlasil, jo, kolikrát, protože to je teda pravda. Mně se nelíbil ten tvůj vřelej přístup k panu Okamurovi, jo? Já ho nemám moc rád. No to nemusíš, no. No ale to je každýho, že jo? Ty nemáš ráda Havla, no já nemám rád zase teda Okamuru. No lidi jo, no. Ale víš co, Okamura toho tolik neposral jako Havel, to je ten problém, víš? No zatím.
Ne, zatím, jaký, co on ještě může zkazit? Řekni mi, co se tady dá ještě zkazit. Nic už. Dá se toho hodně zkazit ještě, no, to se kazí pořád. To. No, ale ne takový, jako třeba ta jeho, poslouchej mě, ta jeho totální amnestie, kde pustil kterou vraždící mašinu. Kdyby udělal tu amnestii jenom pro ty třeba hospodářský a takhle. Já chci udělat jednu věc a to je taková ta logická, že jsem pana Havla poznal, takže to musím jakoby, já toho člověka jako mi nevadil nikdy. Ale já neříkám, že ti musí vadit, teď máš svůj názor, ale já ti jenom říkám, například už mě stačí jenom ta jeho amnestie, kdy propustil všechny vrahy, všechny svině. Jo, a to máš jako, ano, a to je docela velmi zásadní, že jo? No jenom, že to není asi, ale to neudělá jenom on, že jo? Ne, oni nepouštějí, pozor, oni nepouštějí vrahy. Žeš, vole, poslouchej mě, ty neposloucháš, oni nepouštějí ven vrahy. Oni nepouštějí vrahy ven, pozor. Havel pustil ven vrahy. Chápeš to? Ano, to asi chtěl udělat, víš co, on to byl asi takový, jako že chtěl být demokratický a chtěl... No, to je ten náš humanista, ale to je hovno, to je hovno. A Toníček ti vzkazuje, nechlastej. Ale hovno, kretén. Prostě Milošku, ty vole, on nepustí člověka ke slovu. Milošku, nechlastej, to ti vzkazuje Toníček. Všichni se do toho montujeme, všichni to vidíme, nikdo ti to nepřeznal. Jo, a prej Filip říká, že Havel zklamal spoustu lidí, co jsou a pracují v zemědělství. Tak, přesně. No jo. No jo. Ježišmarja, za všechno může Havel. Ne, za všecko ne, ale cumbaj špíl. Hele, jak může někdo... Poslouchej mě. Jak může někdo legitimovat bombardování Srbska a říct, že to bylo humanitární bombardování. Sice se říká, že prej to neřek, ale víceméně řek, jo, to je v pořádku, jo, my tam musíme to civilní a ta krvavá madla, nemlich to stejný, kurva. Já jsem u toho byl, já jsem letěl nějakým letadlem. On u toho všeho byl, no. No. Ne, on za to nemohl. Ne. Ty vole si dělali prdel ze svý babičky, jo. Za to opravdu nemohl. Ne, nemohl. No. Vy necháte vůbec jako říct svůj názor. Když říkáš svůj názor, Havel za to nemohl, no jasně, že za to nemohl. Proč by za to měl moc taky, že jo? Já vůbec nesouhlasím jako se současnou garniturou a nesouhlasím ani s Amerikou, jako to vypadá jako Biden, jako já ho nemám rád, jako moc, jako jo, a jako vůbec to tak není, aby se si dál nemysleli, jako jo, že ne. Jsou takový. My si už nic nemyslíme. Já jsem se tomu smál. No, ale tak dobrý, no. Tak jako s Havlem to bylo, ale ty, víš co, já jsem s ním třeba fakt třeba vedl rozhovory. Jo, to je hezký, no. No, já, jako, ale fakt jo. A víš o tom, že tady, pozor, Valerie říká, Havel byl dosazen, a to má pravdu, Havel byl dosazen k uskutečnění plánu převratu našeho otevření a zničení. Valerie má absolutně pravdu. Ne, to je, ne, no tak náhodou jsme na něj narazili, nevím proč. No, ale já ho znám osobně. No, teď jo, jasně, že jo, teď já neříkám, že bys ho nemohl znát. To je vůbec. Jo, určitě byl v pohodě, teď chlastal jako ty, on byl vlastně trošku víc notor než ty, no, takže asi tak. No, teď byl to notorik, to nevíš, ještě řekni, že nevíš, že to byl notorik, ty vole, to mě neser. No, teda dovol, teda. Vy tady vyděláte z Havla jako notorika? No, samozřejmě, teď to byl alkoholik. Zeman, jak vypadá? No, Zeman je taky alkoholik, no, zničenej, ano, samozřejmě. No.
No ale Havel taky. Havel byl sakra notorik. Profesionální chlastáň. Z tebe nedělám. Jako, to bylo trošku míněno, jako, že sranda, ha, že chlastal taky, ale víc než ty. Víc než ty. Havel chlastal víc než ty. No nic. Heleď, měj se... Počkej, kde to tady mám? Jo. Hele, měj se zatím hezky, Milošku. A běž rozjímat, ale už nepij, prej nemáš pít. Jo? Jo. Tak jo. Já všem děkuju za rady. Jo, čau, my taky. My. No, to jsou všichni hrozně fajn lidi. No. Já jim teda gratuluju, jako, že nepijou. No, teď ne, teď my děláme, co můžeme. Hele, každý dělá, co může, prosím tě. Čau. Já všem. A ty mi zavolej potom. Jo, čau. My si zavoláme, čau. To víš, jo. Tak se posralo. Havel byl z bohaté rodiny, proto byl zachráněn, přesně, prosím vás. Je strašný, opravdu strašný. Jo, prý, kdo dnes nechlastá? Já. Hlaste se všichni, napište já, kdo nechlastá. Destrukce. Jo. Jani, zastav tuto neplodnou debatu. Už se stalo. No. Ne, ale jasně, no, tak to víš. Valerie, Vládek si nechával nalívat rum do poháru zmrzlinového. Po pěti byl nachcanej, že spadl. No, já nevím, jak může. Jo, právě. A Karel má pravdu. Takových, jako je Milda, je půlka země a proto jsme ve sračkách. No, protože oni na to přicházejí, až když už je pozdě. To proti tobě nic nemáme, Miloušku, jo, Miloušku náš. Nemáme proti tobě nic, ale je to tragédie, že takovejch, kterým to dojde, až když už ten Hitler lifruje Židy do Auschwitzu a ještě je po válce a oni ještě budou tvrdit, že vlastně žádný holokaust nebyl, jo, tak přesně tak to tady máme teď. Přesně to stejný, oni budou říkat, ne, Havel prostě za nic nemůže, Havel se na ničem nepodílel, Havel to nezesral, nebyl to žádný agent západu, to žádná kurva a děvka západní, to vůbec Havel nebyl, no jasně, že ne, ano. Když západ věděl dlouho dopředu, že to bude Havel. Dosazená figura. Strašný. Ne každý je tady na to, aby šel to kandidovat. Byl to jen Šašek, co plnil rozkazy, říká Zuzka. Ano, on to, že ho zná osobně, vysvětluje hodně přesně. No, takže takhle, no. Ale hele, každý má něco nějak, Havel hnus, no bodej, to je strašný. Já chlastám jen pivo, no já nechlastám vůbec nic. Jo, Verde Bubulinek, že máš zavolat, Milošku, máš zavolat Verde Bubulinek. Jo, a Valérie říká, že někomu to nedojde nikdy. Vidíš to, Milošku? Tobě to došlo a Valérie ti tleská, že ti to došlo. My všichni ti tleskáme, že ti to víceméně pomalu dochází, protože jsou tady takový, kterým to nedojde nikdy. Takže vidíš to. Hele, Milošku, my tě máme rádi. Co si budeme povídat? No ne, bez vás, bez tebe by to nešlo. Kakao, káva s mlékem, bylinkové čaje, no jo, co už, viď? S určitými lidmi, já to zpívám Kaťušu. Jo, já, vidíte to, tady nikdo nechlastá, nepiju, nekouřím, dokonce Zuzanka. Že jo, ani na Silvestra taky ne, já taky ne, nechlastám, Liduška taky nechlastá, Marcelka nechlastá, Blanka nechlastá, tady to je samý abstinent nekuřák, Pavel taky nechlastá, to ty vole, Marie, Lenka a Toníček, Toníček je 100% abstinent, ale to bych spíš řekla, že to je hox. To je absolutní hox. To my hoxery poznáme, víš, Tondo? My poznáme, když si z nás někdo utahuje. Totiž Antonín je asi z utahu. Mm-hmm.
Takže asi tak. Středoškoláci se o Havlovi učí, mají u nás ve škole nástěnku s jeho životopisem. Nějak tam zapomněli dát to vězení a alkohol. Přesně. Ale fakt, jako, že vypustil všechny ty, já si dám výjimečně. Jo, 100%. Aha, takhle. Tonda byl a. Anonymní. Verde chlastá a kouří, Jarka nekouří, nepije. Přesně, no, Ladislava to věděla. Krabičku denně, no to je strašný, to je normálně 3000, už i víc korun za měsíc. Kdybys mi je poslal, Toníčku, kdybys přestal kouřit a ty peníze dal na dobročinnou činnost, jako na mě, rozumíš? Ušetři 3000 a pošli mi je, Tondo. Co ty na to? Když máš na krabku denně, tak můžeš i pár korunek tady, jo, podpořit chudou zpěvačku. Jo, jo, ohrožují, Milana říká, že jsou ve vedení lidé, kteří ohrožují a rozvracejí naši republiku. Jsme v ohrožení, Mileno, my jsme v totálním ohrožení. My jsme totálně ohrožení, nejenom ekonomicky samozřejmě, ale i politicky právě, že sem klidně může vlítnout ta armáda UA. Ti vlastně už tady jsou. Takhle, pozor, armáda UA už tady je. A pravděpodobně jim půjde o to dělat tady nějaké diverzní diverzanti, průser jako kráva, co si budem povídat. Všimli jste si, že šetřím elektřinou, už nezapomínám a nezapínám tamhle tu, protože jsem musela zapnout ledničku, protože jsme koupili špek a ten musí být zmrazený, protože jinak to žlukne. Což mi docela leze na nervy, protože nesnáším zapnutou ledničku, tak potom dělá takový rachot, že si... Židé si schovávali zlato u Rothschildů v bankách. A tato židovská vrchnost... Jani nepijí, doporučuji takhle. Potřebovala ke svým rejdům, proto museli tito lidé skončit v koncentráku, říká Blanka. Oh God. Madeleine Albrightová se ptali, proč bombardovala nějakou zem teď něčím, jakou, že ta zem žilo hodně dětí a ona prohlásila, že to bylo tvrdé, ale nutné. Přesně, ano, ano. Přesně, Drážo, to jsem přesně tak říkala, že to byla pěkná kurva. Miloše, kde spinkat? Běž spinkat, já půjdu taky spinkat. Hele, však ono už je 10 hodin. Was nennst du unter saufen, Jana? Kommt drauf an, wie viel? Hele, někomu stačí, když pakliže byl alkoholik, tak jemu stačí slzička. A je v tom. A je v tom. Bez cigaret, jo. Tak kdyby ti je poslal, tak bez cigaret skočí z okna. Tu máš pravdu, Karle. Ten je úplně normálně mimo. Ne, ten nikotin, to je hrůzostrašný. To je hrůzostrašný. Nikotin je droga taky strašlivá. Takže a Lidie přímo z Ameriky ví, že celý svět je ohrožen. Takže tak. Miluji řeky. Milošek miluje řeky. Aha, on mi myslel řeky jako řeky tam, co teče voda, ale on myslí řeky s velkým ř. Takhle, aha. Ano, a Karel je taky abstinent, tak to určitě. Taky Zuzanka hulí, je. A Filip má chuť na krev. Přeci jo, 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 přeci si se vzbudil. Běž spínkat. Já k dohledání, je k dohledání video, kde říká, že 50 000 dětských obětí stálo za to, jsou to všechno bestie. A pamatujete si, jak se všichni bratříčkovali? Strašný. Šet na 11, asi zaspím do roboty. Já, Zdeníčko, já budu končit. Můj kvotesmíc emigroval do Rakouska, pak USA věděli dávno před rokem, kdo bude. Ano, se jim takový buržou synok hodil, přesně buržoazní synek. Vše mají v plánu. Tak.
to je všecko plán. Hele, mějte se krásně. Zítra se teda z Růry. Ano, Zuzanko, z Růry, jsou to svině hnusný. A my si dáme zítra další pokračování. Venca Flaška, jo, její inspirační byl právě Teo prezident. No. Jo, mě někdo poslal SMSku. Zítra si dáme pokračování písní Beatles. Jednou jim to spočítáme. Já doufám. Gute Nacht, Petře. Gute Nacht, Freunde. Gute Nacht, Freunde. Dobrou noc.